Hodně lidí si stěžuje, že nemá skauta, ale tahle mapa je tak malá, že tady ani skauta nepotřebujete, protože když ho potřebujete, tak ho nepotřebujete, a pokud ho nepotřebujete, tak ho nepotřebujete, ne. A šel bych nám ještě tam trochu pokryt ten Nexus, nebo pokryt, respektive... Čus lidi, vítejte u nového videa, vítejte opět zpátky na kanálu Plán B a je tu se mnou Sesek. Jo. A budeme pokračovat v naší nové sérii, a to v sérii Mini Ani na serveru Mini Qplay. Mini Qplay. No, Mini Qplay. A zahrajeme si jinou mapu než Hills, a to mapu Christmas. Jak jste psali, tak možná ta mapa je ještě hratelně, že je víc hraná než Hills. Ale já jsem chtěl mluvit z začátku o takový docela zajímavý věci. Já nechápu, jak se vám zase povedlo našvihat na tu Miniany tak rychle, skoro 2000 lajků. Já to prostě nechápu. To prostě bylo iba a už to bylo. Iba já jsem nechtěl natočit Miniany, protože jsem se bál, že to nebude mít vůbec zhlédnutí, nebude to mít vůbec lajky, nebude to mít nic. Ale vydám, natočili jsme to se Seskem, vydám to a... Ani ne za týden skoro 2000 likes? What the fuck? A už tak to do mě nabíhá. Aha. Už to do tebe nabíhá. Ještě otěž by som sa mať anti-knockback. Praď mi to! Hej, nice týpek mi hodil knížku Flamy na Infinity 1, to jste nám taky psali, že tady jsou různě poschovávané knížky. My o tom víme, ale nevím, kde se ty knížky nachází, takže jsem rád, že mi to někdo hodil. Ale chtěl jsem mluvit o takové ještě jedné věci, a to, že příští týden by mohl konečně být ten speciál dlouho slibovaný. Už asi slibuju měsíc, ale lidi, nechci vám jako nějak nic... nechci nic nalhávat nebo něco takového, ale bohužel my jsme s tím ještě nějak moc nepokročili. Ale je to tím, že ten... Já chci, aby ten speciál byl co nejlepší, co nejzábavnější, a ono, a člověk se nesmí nutit do věcí, které chce, aby byly zábavný. Nebo aspoň já to tak nechci. Ale protože budou velikonoční prázdniny za týden, tak my se do toho vrhneme a měl by být ten speciál. A nejspíš bychom mohli natočit nějakou zase tu takovou mini hru boční, jako je třeba Bed Wars, takový ty vedlejší série. I když my jsme dneska původně už chtěli točit UHCR nebo Bed Wars, nebo něco na ten způsob, ale prostě, když tam bylo těch 1700 likes, nebo dobře, 1850 tam teď je, ale to je, no to pak sesku. Ten týpek má buď ping 0, alebo anti-knockback. Nice. Jako, nejsem si jistý, no. A já jsem si tak říkal, že klidně bych i tu Mini Ani vydal zase příští týden společně s tím speciálem, ale bojím se, že vás ta Mini Ani omrzí. Ale to byste fakt asi museli na tohle video dát 2000 likes, ale já to ani po vás nechci, já prostě nechci, abyste sem dali ani tolik lajků, protože to je skoro nemožný a doufám, že vás tady ta naše série nepřestane jen tak bavit. A to střihnul, jsem něco chtěl říct vtipnýho, ne, nechtěl jsem. Já to střihnu, já jsem chtěl říct něco vtipnýho, nevyšlo mi to. Možná příště. Já jsem chtěl jenom říct, abyste viděli, že ty lajky, že ten like vůbec, že to prostě není jenom tak náhodný klik, že to vážně něco dělá. No, něco dělá. Že díky tomu my se dokážeme si zkem nahypovat. Get hype up. Jo. OK. A teď vám ještě řeknu, co vlastně dneska budeme dělat. Protože to jsem tak, no, to jsem tak trochu vynechal. Protože ta minulá Mini Ani byla, se mi zdála taková docela i poměrně lehká, protože se hodně lidí odpojilo. Tak jsem si řekl, že si to musíme trochu stěžit. A proto teď děláme to, že hrajeme za naše normální účty. A to je, myslím, stěžení o úplně nehorázně moc, protože teď tady do nás bude nabíhat miliarda lidí. A doufám, že se i víc lidí připojí, takže tahle ta hra by mohla být, no doufám, že i bude, o hodně zajímavější. A ještě k tomu hrajeme tuhle mapu Vánoce, neboli Christmas. A upřímně, tahle ta mapa je dost těžká, co jsem teda... Cože?
upřímně, tahle ta mapa je dost těžká, co jsme to včera zkoušeli nějak tak hrát, protože já nevím, ani nevím proč, ale je fakt hodně hard si tady udržet nějaký normální věci. Takže počítejte s tím, že tuhle tu hru tady možná chcípneme párkrát, že se nám tady povede možná i párkrát chcípnout. Kamo, já už tu pojedem Sharp 3, Full Iron, všetko. Je... Hashtag Seskmark, presně, presně. Já tam to pročítal úplně zle, ale presně. A asi bych hnedka jako první enchantnul look, protože... No, protože... Marve, protože asi... Full Ironiak, já len tak beat him. No, protože nás rašuje Full Ironiak, to taky holý tě... Ale prdo, si tam ukážem combo bombo, happy feet. No, ukážeme happy feet. Čum, happy feet. Tady ty doly nejsou tak chráněny jako hills, že jo? Tam máte v podstatě pod svojí základnou hnedka všechny ty doly, goldy a easy peasy. Ale tady máte 5 bloků pod bose prostě goldy. Kde vás, a ještě je to nahoře, takže vás tam lidi můžou jak nic najpit. A když jsem předtím mluvil o těch bedwars, tak my si asi pozveme nějakýho speciálního hosta. PewDiePie. V poslední době se jí... Cože? PewDiePie. Jo, pozveme si PewDiePie, yeah. Dobré, mám ty knopek. My jsme se v poslední době, nebo nevím ani jestli v poslední době, ale docela jsme se začali bavit s Maskem a abych s ním zase rád něco natočil, protože on je to úplně v pohodě člověk, on je to normální, inteligentní člověk. Ale prostě jakmile začne natáčet, tak úplně, tak zapne tu svoji retardaci. Vy ho iba poznáte takého, jaký je prostě in videos, ale prostě... To je úplně hustý se s ním normálně bavit a potom jak zapne to natáčení. Takže ahoj, ne, co to neříkáte, takže ahoj všichni, to neříkám. Sesku, nabil jsem full. Počkej, je to taky zkušobák? Já nevím, jestli je to zkušobák, ale vím, že už nemá věci. Lebo jakože ten týpek s tím anti-knockbackom má jako trošku... No, libo... Jako série má tu. Takže, hele, jsou tady vůbec nějaký... Jo, tamhle jsou možná ještě jedny goldy, ne? Kde kápneš? Bož... No před goldami prostě... Teď to jsem ale říkal, nemůžeš prostě, ne sesku, nemůžeš si tam natěžit. Tak ale keď tam tohle príde mrtka s... s anti-knockbackom a hituje má ty vole... Na 500 000 blokov, ano, já to chápem. Ako je dobré typku, že si mi vrátil brnko, ale jako tu Sharp 3 si nechal, že je prasa. A ty levely si nechal, co? No, kde máš tu 30? Právě. Kdy máš tu 30? Punch 2, no, tak co víš, jo, to tak určitě. Tak určitě vezmu enchantingu, no, Breaking 3 mi tady podstrčí. A se podíváme, jestli, no, tak to už je lepší Protection 4 na gadget, to je tak krása. Tady ani ten Full Protection 4 pomalu nepomáhá, protože třeba, tady, cože? Viděl jsi to. Cože, nekou, že jsi to jumpnul, na pana mistra Seska si tady jumpnul, cože? Ne, asi, prostě, jak jsi dovolil. Cože, to jsi to dovolil, ty? Jako, prostě. Nějaký respekt tady, panu Sesku, panu Slovensku. No, přesně, diskriminace. Zmrdí. Oh, meč na zemi, zadarmo. Knockback 1. Skoro lepší jak drevený. To ani zadarmo nechtěl taky meč. To chcel hodit mně. Nechtěl. Vážně, on to tam písal, ne? On tam písal, že Sefku hodím ti Sharpness 3 a já že ok, on je hodil tebe. Si myslel, že jsme si vyhodili, premenili účty. Já tady našemu hodím ještě Full Iron, nebo si to schovám do té Enderfurnace, já myslím, že stejně za chvíli chcípnem, takže. Takže tak, jo, mám tady ten flame jasně, takže mi stačí jenom Power 4 a potřebuji ten look Infinity, ale tak já to vezmu. Ještě chefky a Maravan Thonej, Tak to jsem neměl brát. Dobro. No, zebral jsem Infinity 1 a hadej, co padlo. Infinity 1. No, Infinity 1. Kámo, zase jsem to uhádol. Nejdli. Kámo, tak to mi prostě budeš muset vysvětlit, tak si to dokázal uhodnout. Ale aspoň, když už mám ten Infinity, tak to tady můžu... No, jasně, tak nemůžu. Zeklový boss. Jo, on už byl, no jasně. Volno. Tak proto... Hadej, čo padlo, mám to já. Hadej, čo padlo. Jum, na, Marve. Aha. Padli... vajca.
A teď co vypadlo? Internet. No, tak takovouhle věc, kdyby dropoval boss, tak... Jo, dej. Tak to tam ani radši nejdem. Hádej, čo droplo. Máme, pozor, máme tady zelenýho týpka na základně. Playmon. Já bych potřeboval, pozor, sesku, pozor, jde ti tam. Kto? Vyčisti plac. O, ryb na štýpek, pojď, zdraj, pojď. Tak sorry, kamo, ale... Sorry. Oh, super, díky moc, tyjo, díky moc. Jasně, a já mám zase hovno. Já ti hodím šapnes... Já ti hodím šapnes trojku, jestli chceš, sesku. Počkej, šarpneš... Šarpneš tři? Bych já už... to zrobím jak Eminem. Já bych je už... Klikněm na smite 3. Já bych je potřeboval trochu pošutit, asi si zvýším zvuk, ať slyšíte tu cinknutí, když tak, protože... To je prostě... Jak si myslí, ne, že takoho zabije prostě. To je prostě lepší pocit. Ale ta minulá mini Anny, pokud jste ji neviděli, tak se na ní podívejte, protože já nevím, to bylo tak. Tam to cinkalo jako trošku jinak. To byl takovej hype, ještě k tomu bych řekl, že jsme měli docela štěstí s tím lukem. Jako to fakt není normální, že tamhle šutnu za strom, jen tak for fun a někoho tam zabiju. How the fuck, ne, jo, my jsme... No. Prostě. Ty zrobil. Na mě běžel červený a jsem myslel, že není v našem týmu. Jo, tak si ho uspamoval k smrti, ne? No, uspal jsem k smrti. Jo. Jo, len tak Marve BTV, kolko máš goldov? Já mám 42 gold blokov. Haha, heč. No tak to si bude. Já jsem prostě řekl, že... že jsem měl štěstí s lukem. Natáhnu tyho luk, vystřelím a někoho tam zabiju. Já už mám ten power... Ježiš, já jsem si prostě neuvědomil, že už mám ten poveroš. Kto má flame? No já mám flame a dokonce i puncherinou. Takže tady ty páčci tady budou trochu chcípičkat. No, dobre, a už to tady letí, už to tady nabíhá, proto se vyplatí minimapa. I will come to him. Já bych teda osobně nejradši s modama nehrál, ale protože mají minimapu i ostatní, tak je to nutný. Protože fakt nevím, jak bych byl schopnej tohleto ubránit. Jo, a tady běží full iron, takže doufám, že netka schytá tady jednu za rohem a on neběží. On neví, kde je co trl. Jumper. Jo, a ten má dobrý lagy. Tak pojď, kámo. Pojď, trochu to tady si zalagujeme, půjdeme si hrát. Hej, kámo, ten kdyby neměl lagy, tak ho možná i trefím. To je prostě ironie, on tak, že se laguje, no. Jo, tak ten má dobrý lagy. Takový internet bych nechtěl mít. Rip. Rip internet? No jo. Marve, pojď naběhat. Ale ty emeraldy jsou docela fajn. No hele, sesku, už se blíží ona osudná fáze 3, kdy nejspíš asi chcípneme. Ježiš, nesnipí to, pojď ta. Jo, tak ten má... Sesku! Jemu dropl z bossa internet asi. To je ten, já ti říkám, sesku, tuhle jak tu... Jak se bude jmenovat video? Tuhle tu minihru bych chtěl hrát co nejvíc defensi, co nejde, dezinfekce. Nejvidenzifikovatelnější. Co nejvíc defenzivnějš, co nejdefenzivnější, co to bude. Ale tak luk mám OK, nice. Stoj. Oh, moje. Potřebujem XPčka, nesmej se. Myslím, že dvě protection věci mi stačí. A... Já jsem sice v minulém videu si udělal z těch gold ingotů gold bloky, psalo mi to tam asi stejně miliarda lidí. Jo, týpek dobře flyuje. Já vím, že si mám na to prostě na snížení kapacity goldu je takhle předělat do bloků, takže vám děkuju, že jste psali komentáře, i když jsem to v tom videu udělal, ale tak to je jedno, aspoň vidím, že takhle to dělá dost lidí, takže já to budu dělat taky tak, abych mezi vás zapadl. Chceš efficiency, a nebo ne, a nebo nechceš, asi stejně půjdu z mín klasu, takže si udělám aspoň efi 3. Jo, sice jsem asi mohl něco spojit, ale já myslím, že to nebudu úplně tak řešit a dám si teď něco pak. Já stále nechápem, jak prostě ten týpek čum zase jak letí. Ten Fandas, on má anti-knockback a ještě k tomu flyhack. A ještě k tomu křídla, ne? Tak, dám si tady jumper jako vždycky.
A kde pak si Sesko? Půjdeme k sobě, půjdeme trochu hrát tady. Pokud vidíš, dobré, report, jak se volá, Fanda. Sesko, půjdeme hrát trochu strategičtěji, takže pojď se mnou asi na ten střed. A tě všechny killnem hned, protože já se neumím trefit. Hej. Ach, jo. Dobře, půjdu na meče tady na ty kože nějaký. To zase ještě tak není potřeba. Jo, dobře, dostal ban a já jsem dostal to. 300 coinov. Jo, dostal jsem 300 coinov. Oh. To je hrozně pokrokový tady to kveplej, tady někoho reportnete. A tyhle přijde hnedka spektujou, protože musí denně vydřešit nějaký. Marve, žádný helper, konzola. Cože? Jeho zabanovala konzola. Jo, no tak, co ty víš? Nesnipe to, nechaj mi nějaké killy. To by se ti líbilo, co pozor, no tak tamhle už ti dohu sami killy. Koženáci, prosím tě, pocám. No koženáci, myslíš, že s koženáku nemáš nic. On má na sebe full iron, neee. Já to se pokusím tady hodně se dívat na back, na záda, jak to bude vypadat, protože... Diamonds. Protože se obávám nejhoršího, že tady někdo hnedka jumpne, co to půjde, no skvělý, tak nemám ani jeden diamond. Ale tady v těch dárčcích by měly být... Jo, já vím, no, teda jsem tam učoroval jeden, jak pravý. Čo? Je tu Maravan? Není. To ne. Není. Pamuj mi, dobré, máš report. Máš report! Ocho ti ostalo ty zmetku. Ne, to je můj diamant. Ne, žádná voda týpku, žádná voda tý. Sesko, můžeš mi pomoct, prosím, můžeš jít tady jenom tak ke greenu na procházku, já bych tady zabil pana týpka, který sebral věc bose. Jo, tak už běžím. Já bych to tady rád nějak vybral, ale nechci tam... Jo, už tě vidím, už tě vidím. Kam to padlo? Za těbou! Bam, týpku! No bam, no. Bam, týpku! A další. Bam, týpku! Tvůj první kill, gratuluji. Jo, co? Pozor, Sesku. Ale prosím, ten je S. Aha. Víš, jsem se tak hitovat. Já ne. Mně bohatě stačí to, co mám. On měl sharpness 1? No tak ještě, že tak, ten by si nás tyho vypnul jak... Jak náš Nexus. Cože, tak málo Nexus, no tak koši. Co tu dělá ty na tom středu, tak trochu snad bojuju, ne? No, skvělý full iron tady srovnaný. Au, Marve, au. Kde jsi? Kde au? Tu, za tebou. A ty se bojíš tady, jo, to je ten pan Melonzi? No, právě. A tak on může mít jenom dvojklik, to není zase tak. No, to jo, tak dobrý Nexus, no. Tak ale hošiny, tak hrajeme. Jako brantiny. Jako tak 10 lidí na středu a nám tady kože nějak bude... Aha, tam tak to není kože. Zas ten Melon. Aha, nás neupodstrašujou ty, Black. Black, ty rasisto. Blacks. Blackjack, nás tady blue. No žádný takový. Jo, ten týpek je už full. Mazej do vojdu, zapadni za tu poličku tam. Zapadni. Já ho nemůžu trefit. No, nerad bych tady zapadnul já zase do sněhu. Již před kým utík. Zomrem. Co pak se skup? Chceš Power 3 Flame 1 a Full Iron Protection 1? A to vyhážu tady tím. A ty naši, čo? Pozerají na mě. A teď to jsem ti ale říkal, Sesku. To je přesně ono. Sesky, něco ti hodím, týpek ti hádí. No jasně, ten nejmý. Týpek ti už chce hodit tady to, zase něco ti chce hodit. Tak mi to hoď, a ne... Jo, chest play, wow, víš čo si s tím zrovna hoď, jo, dohodí. Ale teď jo, to je prostě meniany, mně přijde, že ty lidi tady hrajou dost sami za sebe a ani tolik nepomáhají. On mi hodí milion stacky goldu, dobré, já si zrobím goldové brnko. Týpek mi hodil 48 goldbloků, to je kolik? To je 8 stacků goldu. Ty krásu, díky moc, týpku. Díky Marve, moc. Kde jsi? Čum. Čum, stoj! Co pak? Tady někdo chcípne. Prosím tě, já jsem světlono. Jo, tohle zase ten lager, ne? Kde jsou blue? Já jim půjdu odříznout tady to D1, pozor záda. Dobré! Kdo to mal? Jo, my nejsme yellow! Proč máš žlutý brnko, když nejsi yellow? Ne, to je máš gold brnko, já vím. Ale to bylo prostě nějaký sud, ne? Takže
Já, mně stačí už jenom nakopat full dia, protože mám docela i dost levelů, hej, what the fuck. Já nemám jedlo, a mám milion goldů zase. Tak si za ně kupil ty mrkvičky, můžeš si koupit chleby, ale jako máš tady dýně, takže. No tak, mělo, come on. Já už jsem tady trochu málem panikařil, protože... Oh, ty krása! To ne, ne. Tak ten týpek do mě ode mě dostal spršku, jak kdyby tyjo, jak kdyby se mu, nevím, jak kdyby si prostě pustil sprchu ve sprše a zapomněl jít jo a dal jí úplně na max. To ženu alebo teplu. No právě že teplu tyjo, ten flame myslím, že mu zahřál. Marve, kolko si povedal, že máš gold bloko? No stack a něco, ale budu potřebovat tady, ne já jsem tam nedoskočil, sakra, ty mohli být... Já mám stack až 14. Ty mohli být mý, krásný. Jo, týpek se trochu, hej, no tak, ty kamo, ne, tak aspoň, se nechám hitnout, ne? Aha, a sakra, tak tohle bude problém, dobrý, oni naštěstí po mně nejdou, oni nemají zájem, oni radši bose, oni to radši snipe, já bych je tam sice mohl vysnipit asi nějak, ale tyjo, tahle mapa... Hodně lidí si stěžuje, že nemá skauta, ale tahle mapa je tak malá, že tady ani skauta nepotřebujete, protože když ho potřebujete, tak ho nepotřebujete a pokud ho nepotřebujete, tak ho nepotřebujete, ne? Já myslím, že Maravan ne. 2016. Maravan 2016. Ale potřeboval bych nějaké ty diamanty. A tamhle to týpka bych potřeboval trefit. No, on trefí mě. Super. Tak super, ne? Pomaličky. Marve, pojď do toho domčeku, pojď sem. Ne, Sečku, ty dobře. Vběhni tu pomaly, velmi. Věř mi. Pomaličky. Velmi pomaly. Počkej. Počkej. Pojď. Pomaly. Pomaličku. Nice. Nice, weather falling brát nebo... No, protection 3. Diamantý. Děkuji, chlapci. Kol, hej, a to chcel hodit mě? Nechtěl. Hej, ale tak co je toto za enchanty? Fire Protection Projectile, to si nechám radši ten projectile. Včera mi dokonce padlo na Brunko prostě full protection EV. A já jsem to nepochopil. Projectile neberem, protection, no tak ten bych si vzal. Chceš protection 4 Iron Cal... Ho, to je dobrý, už ten bodel ne, pomíní. Ne, jak jsem taky luk, že se nalevelím, lebo tu proti... Chceš Power 3 klikers. Infinity 1 Flame 1? Nebo co to bylo? Jo, za tebou. Já jsem si ho tady schoval do prasátka, abych naspořil. Tak ho rozbij a daj mi ho. Chytej. A jeden šít. To byl omyl. Když tak si to spojíš, máš nějaký ty levelovský? Takže Power 3 Infinity a tu druhou Power 3 vyhodím. No, ano, tak to dej do Enderfull, nebo to spoj. Ty raše, ty budou tak vohubu, vám říkám, že... Rush B again. And then, and now, Rush B again. Oh, týpek mi dačo hodil. No, není úplně lehký se mnou přestřelovat. Já nevím, já vždycky, když zapnu ten fraps, tak mi přijde, že mám nějaký lag na ty šuty. Protože fakt, rip. On mi fakt hodil Sharp 4 Fire 1, to je Magor. To je Magor, cože? Jo, ono je teprve třetí fáze, tak to je super, já už jsem myslel, že teď budu začínat pouštět a bude to úplně vřítit. Tak nice, tak máme krásnou 10-minutovou teď pohodičku. Tak to je úplně super, to mi krásně vyhovuje. To mi tak nádherně vyhovuje. Koho je nejvíc, koho bych potřeboval trochu zatlačit? Nejvíc je tady, počkej, co jsme red, jo, greeny, ok, budeme trochu zatlačovat greeny, protože greeny, ty nemají dobré rýmy. Potřebuji napsat. Ach jo. Tak, kámo, teraz to tu jdem vysnipit jak na Eminema. Jo. Pojď tam. Ne, pojď za roh. Já bych mohl enchantovat. Ej, ale pojď, oni chodí k bosovi, oni tady tý kamarádi. Teď jsem tam... Tak čokoláte chocho. Počkej, teď jsem, no to už jsem zabil, když měl pojď, ty pekope goldy. Já ho netrefil, sakra. Pozor, záda, sesku. Dostal, pozor, záda další. Uteč. No, nemůžem. Teď. No jak mám utěst, ty vole, keď... Tak zapnu, tyjo, fly. Posraný jumper. No, teraz uhorí. Bože, ty tak... Prečo já to hrám? Prečo to já hrám vůbec? Keď ma to nebaví. Baví.
bože. A ty tam zase čo, snipíš, no jasné. Sansko, já jsem ti to říkal. Chceš full dia, chceš full dia. Sesku, ale pochop tohle, musíš hrát trochu strategičtěji, to není jako SGčka, že jdeš tamhle na jejich útočnou polovinu. Ale prostě to je trapné, já tam musím prostě jediné čo, tak skákat, jak když nemůžem skákat, skákat. Utěkat, no. No, žebrak, jo. To je jako nějaký zaja. No jasně, zober mi to, tyvo. Sesku, já ti jenom full dia, slyšíš, já mám, už mám 30 dia, odako. Tak, to není tak špatný. Ale furt je to trapné. Ty vole. Tady to, no, mně se to líbí, že je to výzva té strategii. Nemůžeš jim prostě naběhnout do goldu, protože ti tam netka obklíčej, ale a to je fajn podle mě, to je prostě fajn, to je jako... To je trápné. A nemám jedlo. To je trápné. To je trápné, já nemám jedlo. Já mám jedlo, to je trapnější ještě víc. Ty vole. No tak, týpku, tak nech se hypnout. Kam si myslíš, že jde? Ty za sníh zapadneš? Tak ty chodíš doleva, jo, tak to abych tě nepřeklepnul, tyjo, spadá. Na sesky, co, já mám diamanty, díky. Prostě sesku, mě napadlo, že dáme minihru jednu, kdy to budeme komentovat úplně co nejvíc, jakoby, že se pokusíme, aby to vypadalo, že to umíme hrát, že to budeme komentovat úplně takovýma cizíma slovama, takže já tady hodím nějaký ten straight full, hodím levá, pravá bok, protože on má ping 57, tak já ho budu, tyjo, já ho tady z levý strany budu, no, crossovat. Ještě abych se trefil, tyjo. No, tak jako. Já se neumím trefit, nine my friend. Tak já budu snipit na něj. Můžeš použít double score. On kliká na levou tu, on kliká na Ačko, já to vidím. A no. Sakra, ty greeny budou velký problém, já nevím teď jak to udělat, asi bych trochu nejdřív zkusil pokrejt. Ten náš Nexus, bude to fakt hodně velký souboj, to vám už můžu říct teď, protože ty týmy jsou vyrovnaný. A když jsou tady týmy vyrovnaný a když můžete od páté fáze udělat potion úplně jakýkoliv chcete, tak to bude fakt. Proč nemůžeme položit sedu? Sesku, už sem jdou, řadě za sebou, ruky natahujou a mě tady zabijou, pokud ty mi nepomůžeš. Ty nebuď tam na tom středu. Pojď sem, pojď sem. No, jeden down, ještě takto, no. Ještě, ne, sesku, ne, už nikdo není. Už to nikdo není. Jo, nice, já jim teď dávám dozad. Yes! Ty kráso, yes! Už jsme, no, už aspoň jeden se odpojil. Ale pojď tam teda. Sesku, já ti říkám, já tam nepůjdu. Tady už zase běží, nice, tady běží Griňák z yellow. Hello from the yellow side. Tak já tě neumím trefit, nebo... Takže on běží bokem. Já potřebuji, aby běžel normálně. Co tam děláš, kolečka? No. Ty mě volal o co, počkaj, mu musím jít zaplit bránu dělat. Ale nemusíš. Počkej, to vážně? No. Tak jako, až se připojíš, tak možná... Tak jako, já si odběhnu teraz tu, Tak už se připojíš, tak možná nebudeš, jenom pro informaci. Já tu zapostavím a hned jsem tu. Tu vidíme. Tak co bych mohl udělat mezi tím? Za 3 minuty máme poušny. Já teď jenom mám takový dilema, jestli si je uvařit, nebo jestli koupit a... No nevím, protože... Protože goldu mám dost na to, abych to koupil, ale nedaj si koupit instant healy, který by byly prostě fajn koupit. Ten týpek by mě teda zajímalo, jako kam se koukal, že tam takhle klíčkoval. Jo, on měl F5, jasně, on to takhle hrál se F5, že se díval nahoru za sebe, jasně, už chápu. A jo, jelou se už jenom 3, tak s těma nebude aspoň problém, ale budeme to muset nějak věřit s těma gryňákama. Teď se spawnul boss. Maravan, běžel jsem se F5, ty mě snad slyšíš, kámo. Tady je nějaký veřejný odposek, to se mi nelíbí. Sharpne 4 pro sesíka. Sika. Tam je prostě Sharp 4 Fire 2 a je napísána prostě Sika. A ta Power 3, on mi vrátí. Ale se zkus, mám si nakoupit miliardu breving standů a uvařit ty poušny ručně, nebo si mám povolat nějakýho kuchaře? No, já ti v níž varit nebudu. Ne, že to někdo za mě uvaří, jestli to mám koupit, nebo jestli mám zajít do obchodu. Ne, to uvaríme, jak na Eminema. Jo, já bych chtěl udělat instant healy prostě a hrát to jak třeba na koji, že prostě se budeme zabíjet a jen tak for fun si hodíš strenčku, že jo, teda strenčku, instant heal. To by mohlo být fajn podle mě.
Ty instant healy si 100% musíme uvařit, tak když už budeme vařit ty instant healy, tak asi budeme vařit i ty ostatní poušny. Takže, já to teď zkusím nějak vypočítat a jakmile bude 30 vteřin zbývat, tak já si půjdu vyhážet ještě inventář. Nebo můžu jít hned teď. Co tím zkazím, když si vyhážu inventář hned? Cedulku nepotřebuju, ty stejně tady nejdou pokládat, to je myslím docela škoda, protože občas to vyhážete... Vyhážete diamanty, já mám diamanty. No tak já mám tak stack a v půl dia, víš co, kdyby náhodou nás třeba někdo chtěl zabít. Kdyby no, já mám dva stacky diamantov už. Tak to je hezké. Au. Goldoch, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 12 stacků. Tak, zkusím teď vyházet všechny nepotřebné itemy. Takže tenhle ten full iron do toho taky zapadá. A jo, kolik máme? 30 vteřin, to je akorát. Dobrý, tak jo. Myslím, že jsem vyházel nějak tak, co jsem mohl. Teď ještě rozdělám tady ty goldy, asi... Bylo by fajn třeba koupit i jabko, jenomže já nevím, z tady těch stromů se tady to listí snad ani nemůže padnout. No, nemůže, no. Já nevím, jak to je, ale... To jeba na UHCčku ti to padne, to ti Teď přemýšlím, asi si koupím ještě jabko ze shopu, protože tady z nějakých 200 goldů si můžete koupit jabko. Ale takže rychle teď počítat, no, počítat. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest minimálně. Potom jedna, invisibru, jak se to dělá, tyjo, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, tohle si, tyjo, nechci, tohle by šlo asi někde natěžit, ale já to nepotřebuju, protože proč to potřebuju, když to nepotřebuju. Co tady mám, glycerin, melouny dva, sugar na speedky, magma na fire resist, tady kdyby náhodou potom něco, a tady miliardu flaštiček, co to jenom půjde, zbytečný goldy vyhodím, nevyhodím, OK. Tak je někam přehodím. Fú, ty jo, ta matematika mě dneska nějak vzala. Než, no já jdem varit. No ty jdeš varit. Hej, jako vážně, ty pressure platey si ze mě dělají už tady srandy. 3, 4. To jdeš varit, já to kašlu. Já si chci vycraftit bloky a mě to vycraftí, tyjo, 10 iron, 10 gold chest plateů. Já to nehraju, tyjo. No neklikej na mě s těma goldama, já tady mám goldu, že bych mohl... Že bych aha, jen... dobré, rašu. Už nás rašuje někdo? A za doma z bomby, jsem 17. Co? Co se stalo? Sesku, what has happened? Já jsem ti říkal, že tady budeme chcípat. A chcípneme tady i s Nexusem, jestli mi nepůjdeš pomoct. Sakra, tady nejde položit. Kde se dají tady ničí bloky? Já potřebuji najít nějaký spot, kde by se dali zničit bloky. No tak, come on, kde jdou tady ničí bloky? No tady, dobrý, nice. Teď jenom doufám, že za mnou nepůjde. Já potřebuji trochu soukromí, pánovi. Sesku, potřebuji, aby si mi aspoň říkal, jestli na nás někdo půjde. Nice, no, tak pan Cesek si asi musel odklepit. Já mu se ta hra tolik líbila, že no, skvělý. No tak takových poušňů, k čemu mi to je? Kdyby si radši chránil Nexus. Víc nemám. Já si půjdu, jo, já si můžu, sakra, já doufám, že to nevezmu, ještě se můžu nahodit ty ingredience. Sakra, potřebuji. No, teď bych přesně potřeboval Seska, který by to tam přišel naběhnout. Jenomže to se nestane, pan Sesek tu není a náš Nexus je někde. Rašuje nás jeden týpek, no náš tým to trochu nepobírá, to je škoda. To je škoda, no. Ale tak, GG. Hrát se dá i bez Nexusu. Jo, a teď ještě, aby ten týpek tady na mě hnedka nejumpnul, no, tak to bude, tyjo, tak tahle ta hra, to bude hodně hard. Jo. Já ty goly fakt nepotřebuji proměňat, já ti to hodím normálně zpátky. A šel bych nám ještě tam trochu pokrejt ten Nexus, nebo pokrejt, respektive... Ne. Viděli jste, co se stalo? Ten týpek mi zachránil život, normálně. Ten čolek. Ty krás. Oh, to nene tohle. To fakt nene.
Ten týpek mi zachránil život, no to nekecej. A umřel, ne, to je škoda, ale tyjo, aspoň za ten život to stálo, ty kráso, to ne tohle. Škoda, že tu není sesek, teď by jako mohl mít úplně v pohodě full protection a sakra, oni jdou na nás, já potřebuju to jabko rychle. Já potřebuju rychle to enchant jabko, abych se mohl zachránit tady ty ingredience, to už kašlu, to je tady všechno na zemi a kdybych se mohl vyházet, tak by to bylo lepší, protože týpek si už tam pije strenčku. Já jsem právě v říti. A potřebuju jabko. Udělat zlatý jabko. On jde portálem, no, tak si běž, to je mi jedno. Portálem si běž, klidně pryč. Potřebuju 8 golden bloků. Jak to, že se mi nekoupilo to jabko? Nic jsem ho kupoval, ne? To je nějaký, já jsem neměl goldy. No. Jo, mír, no jasně, no, budu s tebou týmovat, jo, když mi tady vezmeš úplně všechno. Nice, dobrý, máme jabko. Sesku? Tak jsem se uklodnil, šel po mrkvu, no, co ne? Jsi moje morální podpora právě, sesku. Je tady 3 biliardy 500 tisíc 80 trilionů poušnů. Kdyby jsi žil... Jo, já jsem na lobby, nice. Kdyby jsi žil, jenom tak podotýkám. To by mi nešel zazadu, že se zastřelil. Ne, oni už ničej ty blů. Tak jo, jdeme na to lidi, musíme rychle teď úplně pokročit, co nejvíc to půjde. Já si vypiju strenčku, aby to bylo ještě fajn, aby to bylo trochu lepší. Ne, neničte, potřebuji jít rychle na greeny, ať to prostě stojí za to, i když mě tam zabijou, tak to bude úplně na nic. Ale to nevadí, protože já ti to klidně na nic, hlavně když mě tady... Tak, díky. Fuh, my friend, toto se mi nelíbí, když mi někdo udělá. No, oni už mají 2 Nexusy a X-Space na nich. Tak jo, rychle, pobereme strenčku, pobereme něco, co to půjde. Oni jsou teď tam, takže já teď zkusím tady skočit s kratkou přes shop, přes autostop a strenčku, jasně, půjdu jim to tam rašnout takhle. Z té strany, tyjo, prosím, jenom ať to neníče, já aspoň si tady ukázat trochu jim, začet toho tady maravanovská taktika. Tak si kuten Abandoši, jak se máte, teď vám trochu Nexus poničím a vy si nic neuděláte, aspoň doufám. Oni to asi půjdu, oni... Jo, GG, to se dal čekat, oni to zničili, protože jsem jim začal ničit Nexus, tak jo, aspoň se nemohli neexpit. Je to malinko škoda, ale já myslím, že by to pro tuhle hru stačilo, takže děkujeme, že jste se dívali. Tyjo, doufám, že to nespadne, to by bylo špatný. Tak jo, děkuji, že jste se dívali, pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like, popřípadě napsat nějaký komentář. A jak se na to dívám, tak mám i nejvíc skillů, škoda, že jenom škoda, že prostě, že jich je tak málo, mohli jsme jich mít daleko víc, já jsem měl tady ještě jabko, takhle bych se klásně dojedl, no byl by to pěkný hráč, co se na to dívám, škoda, že to zničili. Tak jo, děkujeme, že jste se dívali a čus! Buenos bambinos. Já čekám na to, čus, sesku. Buenos bambinos. Čus. Tak. Ne, musíš takhle. Čus! Ne, čus! Nice, to bylo ono.